Takže za lidi, tady opět Chimro a já vás vítám opět u dalšího videa. Dneska to je opět další video a jak se můžete všimnout, tak to je opět u dalšího videa, nebo u mýho prvního videa vlastně tady s Kubíkem. Jo, ahoj, já samozřejmě zdravím všechny děcka a přeji hezký večer. Jsme tu opět s Chimerem na jeho serveru, tady v té naší vesničce. Bohužel tady můžete vidět jakési pozůstatky po creeperech a takhle podobně. Takže my se to pokusíme nějakým způsobem opravit. Tady můžete vidět, že nehrajeme na písu, že tady bojujeme o holý život. Ještě, že nehrajeme teda na ten hardcore, jak bychom asi byli na mrtví. Čověče, ale já bych do toho klidně šel. Já jsem ale jo, ale mělo by to asi jenom jeden díl, 5 minutový. Jo, dokonce nám rozbili barák. OK, tak já tady zatím dám vypálit ty železa. A samozřejmě chybu, kterou jsme udělali úplně na začátku, bylo, že jsme si tu vesnici neosvítili a oni nám tady vyběhli ňoumové a zmlátili nás a všechno. Viděl jsem tě zevnitř. Já to taky. OK, takže já tady udělám nějaký torčky. Neboli pochodně a trochu se tady porozběhnu. No, když jsme u toho, tak tady bych mohl dát něco chemíkovi, tak to máš u pecí. Tak. To vezmu asi tudy má. Takže zatím nějak zhruba. Takhle se zeptám, mám to osvětlovat jak? Říce nebo to? No, osvětluj dle libosti, když tak prostě dodíváme to určitě a bude. Tak, jak víte, tak odposledně já jsem tady udělal tady tu rodírnu, takovouhle ošklivou, ale... To už tam byla, to jsme stavěli ve videu. Já jsem to tak myslel. Jo, aha, já jsem myslel, že jsme to udělali offscreen, jako. Ne, to bych řekl offscreen, samozřejmě. Brambory, já už jsem zase myslel, že to jsou ty mrkve. Dobré. Tak, až tady uděláme teda nějaké ty úpravy menší, tak bychom se asi šli získat ještě nějaké suroviny, co myslíš, chemíku? Tak určitě. No, takže já mám takový dojem, že toho ještě tolik nemáme. Takový pěkný gače. Samozřejmě musíme potom najít nějaké kravičky. To bych chtěl. Protože já chci svoji koženou soupravu. Já chci hlavničku koženou. I když já mám na sobě kroužkovou úpravu, takže mě to může být jedno, když... V reálu by to bylo dobrý, ale tady to je jaksi tak si kvrdu. To rozhodně jo. Tak určitě. Co se stane, když udělám tohle? Nic? Já tady jinak, na co, jestli můžu mluvit, tak ten, nebo vlastně vy se na to díváte, na mý fanoušce na tomhletom. Takže bych chtěl říct, protože dneska zrovna je 19.3. a já teda jsem, jen tak dneska jsem projížděl internet a zrovna, jak už mnozí ví, tak jsem si založil Steam. Takže jsem jen tak procházel, najednou jsem se prostě kouknul na slevy, třeba tam bude něco pěkného, protože když jsem zapnul počítač, tak na mě vyskočilo, že tam je Don't Start. To je hra, kterou já opravdu mám rád, že když by byla v nějaké hodně velké slavě, tak by to teďka jenom 20%, kdyby to bylo třeba o polovinu, tak by to možná bylo dobré, ale to si myslím, že se taková jiná nebude, ale zrovna teďka nemám dost peněz, ale prostě co jsem nemohl nechat, tak byly tam úplně všechny, byly tam slavy na úplně všechny Assassin's Creed vlastně verze a to jak od jedničky, tak do trojky vlastně. Takže dneska jsem si koupil, jelikož už jsem hrál Assassin's Creed 1, tak jsem si koupil Assassin's Creed 2, která byla za nějakých, já nevím, za 3,75 haléřů, takže když bych to měl přepočíst na naše peníze, takže tak by to bylo v kolik? 80 korun? Nějak tak asi. Chci poděkovat uživateli Dr. Niemand, kterým vlastně mi pomáhal vlastně se Steamem, který vlastně já ještě pořádně vlastně ještě neumím ještě to, ještě dávat na Steam peníze. Takže já vždycky se spolu domluvíme, že já v podstatě, že to, že jako mu dám peníze, řeknu, jakou hru on koupí,
potom ji pošle na Steam a já mu ji potom zaplatím. Takže v podstatě polovinu her ze Steamu mám to. Mám buď stažený, protože jsou free to play, nebo jsou dárky. Člověče, to jsi klidně mohl říct mě, ale já jsem se ti teda nezmínil, že mám Steam a že jo, jakože Aha. normálně využívám. Tak to Takže jsem nevěděl, ale víš no. co, já jsem chtěl zmínit toho Diktora Niemanda, nebo Jakože Niemandse. rozhodně ano, rozhodně je to pozoruhodný člověk, který stojí za zmínku. Protože už předtím jsem měl zmínit, protože mi dělal vlastně to nádherné pozadí do toho, do v podstatě na kanál, který je pěkný, si myslím, a dělal mi i intro. Když teďka, udělal jsem si nový, protože tam to se mi smazalo. Takže udělal jsem si nový teďka, který byste měli vidět teda už na začátku. Hnedka tady u toho videa nejsem si jistý, že u něj musím upravit jednu věc. Takže doufám, že se vám bude líbit. Určitě se mi pište, co si myslíte. A ještě abych dopověděl o tom Assassin's Creed. Rozhodl jsem se, že bych možná ještě z toho natáčel, ale nejsem si jistý, protože to je od firmy Ubisoft. A vlastně nejsem si jistý, jestli ta dovoluje nahrávat videa vlastně z jejich produktů neboli her. Protože třeba od AI to se nesmí, vím, že AI je na to hodně háklivá. Vím, co vím, takže třeba Minecraft to nehrozí, že u toho byste dostali ban, ale nejsem si prostě jistý, abych. Je, sorry. Jeden kulišák. Jestli do mě jaká bude šťouchat, tak já nevím, co udělá. Co jsme teda dělali? OK, já jsem přemýšlel, že bychom šli teda někde kopat, že bychom našli nějakou pěknou kejvku a Já už jsem doplnili. našel kejvu. Máš kejvu? No. No super. Už v minulém dílu. No tak tam bychom nejspíš dneska začali. Nebo Tak. začali, no, to je blbý slovo. Tam bychom se dneska Máš zdržovali. nějaké papání? Já mám u sebe ryby, ale ty mám pro vesničana. Tak Jasný, aby jsi. tady máš. Není toho moc, ale myslím, že to bude chvilku stačit. Oh, miniaturní villager, pojď sem, kluku, stůj! Ne, on mě zdrhnul! On mě nemá rád, já jsem forever malou. Je. On je vevnitř, už zas ne? Ne. Oni jsou strašně rychlí, nebo mám velký lagy. Ah, tady je. Ne, to je chimera. Jsem taky malej, no, to je pravda. Ne, Chimero je velký chlapík. Velký Aha. chlap s velkým srdcem. Tak jo. Tak, Já ho tady přesně. nikdo nevidím. To je jedno. Právě jsem doplnil design tady z toho sloupu. Chyběl mi tady gravel. Co mám udělat? Mám tady 8 železa, co z toho mám udělat? Jenom 8 železa? Nebo ne, 13. Tak, udělej. Já jsem si pro sebe udělal meč a ten krumpáč. Bude, no, krumpáč mi ještě udělej jeden, protože ten můj už je rozbitej téměř. A meč mám udělat taky? Nebo ne? Meč nemusíš, to mi stačí kamenej. Tak, tady se si vezmu. Ju. Ježišmarja, co blbnu. Ne, to jsem tady nechal na schvál. Ale potřebuji nějaké dřevíčko, máme tu nějaké dřevíčko? Což já mám u Tam sebe jenom počkej, ryby. já mám u sebe celkem dostal. Měli bychom to tady nějak rozvět pořádně potom. To Co to máš za rozhodně. boty? To je nový Jo, a to design. máš z kaktusu, já jsem z elektrosu. Já už mám konečně kůži, víš co, Je, já tam jsem. je! Jo! Tady je! To vypadá luxusně. Hello, tady Jo malej. ano. Většinou jsem jen takový hnědý, ale tady jsem našel zrovna ještě tady z toho bílýho a ten je úplně sprácký. Ty Tak jo. mluvíš, že si nejde obchodovat. No, co to bylo? Jo, Počkej. aha, to byl netopír, já jsem myslel, že to bylo z něho. Oh. Tak jo, myslím, že se můžeme pustit do té naší cesty. Si tady vezmu ještě. A máš taky uhlí? Jen tak, když ti skáču do řeči. Uhlí mám. A já se tady. Ouch. No tak to ne. Oh, hele, já mám hodně rotu flešu. Takže mám celkem prostě jako jídla. OK, hele, tak takhle a takhle. Ne. Jak jsi dělal vlastně ten krumpáč, no. Vem si to. Co? Tak, krumpáč si vezmu a můžeme jít. Veď mě, chlape. Počkej.
Já si ještě tady, co si ještě nechám? Já si vezmu jsem koblu. Já můžeme si vzít nějaký ten nějaký dřevo. Máš u sebe dřevo? Mám dřevo, já už to mám všechno připravený na cestu. Nesmívá se? Jo, jdeme Stmívá se se. Jo, tak jo, vyspíme se. zase. Jinak dnešní mějte si to, že tam je set timer tu 0. Jinak tady teďka na mě skáčou zelený boty. To byl krokodýl, to vůbec nevím, kdo to byl. Já jsem právě, jak jsem viděl ty boty, jak jsem myslel, že opravdu hrajeme ten s tím modem a ten Minecraft. Jo, tam jsou krokodýle, no a jsou celkem dost nepříjemný, no. Tak Tak. jo, následuje je chlape. Já už tě vidím, můžeš jít, já tady jenom zasázím hned jdu. Tak, protože jídlo je velmi důležité a navíc víc ty budou potřeba taky k obchodování. Oh, já jsem se nechal železo, tak to se radši vrátím. Jo. Já jsem se teď uvědomil, že mám svou prut. To je můj prut. Tvůj prut? Jo, No. já jsem ti asi sebral. A kde seš vůbec? počkej, hned kterou za tebou. Já mám torče. Lol. No, já jsem ti je dával. Aha, já jsem se toho nevšiml. Tak jo. Tady to není za mnou. Vidím tě. Ne, vedle. Hrajeme. Čověče, teď to vypadá, jako kdyby zlítal. Ne, nebojte, Chimerot samozřejmě nemá game mod, on jenom... jenom je asi trochu... Sakra. Vidím tě vz... Aha. Já tě nemůžu hitnout. Ne, já mám určitě takový lagy, že Chimero je už o krok napřed, než já vidím. Takže já ho za boha nemůžu trefit, samozřejmě. No, já jsem o krok napřed, než já vidím. Než já vidím. Tak. Jsi krátko slepý nebo daleko slepý? Já jsem kostičko slepý, pomalu slepý, kde jsi byl? To vždycky, jo, tady je ta kejvička, ne, není. Co? Kde? Přes Kde? Kde? ten strom. Chudák. Na, kup si něco na sebe. Takhle to vypadá, když se koukáte na Simpsony. A teď už tě musím trefit. Ne! Slepice! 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 Jo, mám chicken, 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 chicken! Vejce! Nepusem. Počkej, nech je tady, abychom si potom mohli z nich udělat ten, abychom si potom na ně mohli udělat farmu. Ale v klidu, ono většinou když je... Počkej, kde seš? Jsi mi utek, já se bojím. Tady, hraju se na Tarzana. Uf, já jsem teď asi zapomněl, kudy se tam jde, ale... Oh. Někam k džungli, nebo? Jo, hele, tady. Počkej, ty mě Já tě asi... furt nevidím, víš? Jenom mi řekni, viděl jsi džungli? Jsem u slepic. A už tě vidím. U slepic. Počkej, tudy má dolů? Jo. Nebyli jsme tu už. No, já si ne, to abych tady udělal schody. Tak, tady mám Ale někde... mě nepadne až úplně dolů, hele. Tady mám někde lopatku. Oh god! Co to je? Pardon za tu angličtinu, to jsem přehnal. Kdybych to No, před. co se dá dělat? Použijeme. Jinak se omlouvám těm vlastně na mém kanále, že dlouho nebylo video. Protože jsem byl nemocný. Nahrával jsem teda, včera jsem nahrával ten video ze Soulcraftu, jinak Kubíku, ty už to víš? Jo, co jsem slyšel o tom, že bude reset serveru, takže Úplně nová mapa. ano, takže chtěl bych znát váš názor, jestli chcete, abych začal úplně jakože znova na tom Soulcraftu, nebo jestli si vystačíte vlastně tady s tou sérií, kterou jsem pro vás připravil tady s Chymíkem. Já jsem to bral vlastně jakože, no jak bych to řekl, vykoupení? Ne, to je blbý slovo, au. Ty už se věděl, když už jsme začali natáčet tady to, že Absolutně ne, ale bylo to z toho důvodu, že... Něco se stalo? jo, je tady sestra, bohužel. Oh. Zdravím ananas. Tak. Když ti to nedošlo, tak my tady nahráváme teda. To je to dnešní mládež. OK. Tak, co bych vám tak mohl... Žů.
Tak to se hodí do začátku, proč ne? Zavři. Tak jo. Ne, to jsou úplně nejmilejší takovéhle nečekané. Tyjo, my jsme si měli říct kyblík. No, takové Počkej, nečekané počkej. návštěvy. Čekám, čekám. Zatím to něco vykutám. Absolutně nevím, jak Omlouvám, omlouvám se za stop, krátký, protože tady byla sestra. Asi jste to slyšeli. No, minimálně ty, co koukají na můj kanál, to určitě slyšeli. Na ten můj asi taky teda. Když je jako se mi přijít, máš už končit. Hello. Tak jo. Takhle to bohužel vypadá, když máte mladší sourozence nebo to, nebo rodiče, který nechtějí, abyste byli moc dlouho na počítači. Což já teda už chápu, protože jsem tady celkem už dlouho neskoušel to takovou řepísk. Protože mám konečně navedený internet do pokoječku, tak se nemůžu nabažit, bohužel. Tak řekněte mi, kdo by byl jiný, kdyby měl po ruce Assassina dvojku. A k tomu ještě internet Fakt, po pardon. pokoječku. Právě. Já to teda mám taky. Akorát, že já jsem trochu víc hlídaný, když se na to vezme. Já se samozřejmě taky omlouvám, že teďka nebyly videa. Je to z toho důvodu, který jsem psal na kanál. Jestli jste si toho vůbec všimli, ono mně se zdá, že ty texty, když se tam píšou, že nejsou nějak zvlášť výrazný. Ale je to prakticky kvůli rozmaru, můžu tak říct. No to je jedno, nebudeme to tady řešit, tady jsme kvůli mají. Hlídáme si, když jsme začali natáčet. Víceméně, teď to bude takových, no málo, ještě málo. Ještě nejméně tak 5 minut. To ne, to jisté. Říkám nejméně. Jaha. Takže nejvíc je tak půl hodiny? Ne, já si srandu. Ne, že já si to, že já si nebudu opravdu to. Vidím tvůj nick, ale nevidím tebe. Tak A nevidím nic. tak. Uf. To úplně miluji Kubíku, takový. nenadávej. Já jsem nenadával. Ne, Já jenom, jsem jenom. Uf. říkal ouf. To jsem ale spadl. Aha, takže spadlo, začíná na fo. Ne, Tak ale to, auf jo. Tak, na jo. jaký jsme vejšce, ještě jsme hodně vysoko. Já bych doporučoval možná trochu slíz dolů. Počkej, osvětluješ to vůbec? Já tady se tu celou dobu a už mám 12 torčí. Kde seš? Já tě nemůžu najít. Jsem našel Já jsem se nějakou. taky, já jsem se taky kapku ztratil, protože jak hraju na tom malou obrazovku, tak prostě mám malý orientační smysl Minecraftu a čemu možná, že jsem zahýl Kubíka, ne, to bylo uhlí. Co No bych nic, na... tady No. vidím kobl, to je asi po mně, nebo já nevím po komu. Pokud to má nějaký účel, ten kobel, tak je to po mně. Hala, koukej, vidíte ho, Honí mě nadržený křížák. Chudák panda. Ach jo. Tak jo, půjdem teda níž. To je nadržená panda, bohužel. Jak? To nemusíš Počkat. všechno vědět. Jo, tam to, no. Jo, tady Počkat, zatím tady kde jdu. jsem viděl tu velkou kejlu? Já jsem ji tady někde měl to. Jo, tady. Ale pojď za mnou. Ale pojď za mnou, Kubíku. Kubíku, posel. Já jsem našel taky, tak ne, no. Sem. Počkej, počkej! Fuck. Posel. Kubíku, kde seš? Jdu za tebou, to víš, musím přeskákat všechny dírky, abych se tady nikdy nezabodnul. Jako před chvilkou. Kde seš? No tam, kde jsi byl? Teď jsi tu byl? No já nevím, kde jsi. Tak jsem slepej. Počkej, a kde myslíš? A už tě vidím. Ne, to radši ne. Jo, ježišmarja, už vidím tvůj nick. Já taky, ale absolutně nechápu, jak jsi tam dostal. Ježiš, tady, tudy, dolů, nahoru, nahoru. Já Kde snad jsi? to vyprdnu, já to prostě prokopu. Jedna krát jedna. Tak jo. Ježišmarja, co to bylo? Jsem spadnul.
Aha, tak jsem tě slyšel. Nebo to byl Skype. Ne, tak jsem spadnul. Čili tak se ke mně portí. Jo, Počkej. tam už tě vidím, už tě vidím, už tě vidím, už tě vidím, už tě vidím. Já jsem tě taky viděl, tak pojď, jdeme. Co jsi našel pro láklinu nebo co? Ne, pojďte, já jsem nahoře. Počkej, a proč jsi šel nahoru? No, protože tady je ta, tady je ta. A víš, já jsem k ní našel i... Tak pojď, teď musíš za mnou, ale. No, počkej. Počí. Tak tady Sakra. ta otázka, jak se dostaneme na to. No je to vodopád. Ale já jsem... Jaká jsme vejška? Vejška 17. Oh, tak to by mohlo být. No, začíná se to tady rozlévat. Uhlí, uhlí. Uhlí. OK. Uhlí. Tak. Jak na tom na Soulcraftu. Vík. Uhlí. To jsem řekl. Ne, vylík. Je velík. Taký prej to, taký prej. Jsme byli sami na tom na séru. A ještě mám nem, ještě Mickey tam byl. A kýpej najednou, my jsme nebyli na Skypeu a najednou prostě to. Jako prostě protiskla, jsem hodně takový nehorázný výtlen. No samozřejmě, jako to je příhodová ta, to je příhodový Dík. vtip, to samozřejmě možná nelze pochopit, oh, jenom z toho, že vám to takhle řekneme, to je potřeba zažít takovéhle věci, že ano. Proto některé vtipy nejsou tak vtipné, ne kvůli tomu, že by nebyly vtipné, když se staly. Aha, takže vtip není vtipný, jako dává smysl. Vtip Pak? nemusí být vtipný, vtip mohl být vtipný. Někam jsem mi zmizel, zlatíčko, kde pak jsi? Já jsem Chimerovi řekl zlatíčko. Ježiš, Edy mě zabije. Tak tudy ne. nakonec se prokáže, že jsem transvestita. Ne, to si dělám srandu samozřejmě. Já Ach jsem jo. normálně ten heterosexuál. Kdo by nevěděl, co je to hetero, tak to znamená, že je na opačný pohlaví. Že to není na stejné pohlaví. Ano, opačné. No, zkrátka, že... Věřím, že to, věřím, že hodně jich je asi na stejné pohlaví, ale já jsem na opačné, opravdu jsem na opačné pohlaví. No, to by... Víte co, já bych se rád ohradil, že jsem taky heteroš. No, to by mě Eddie asi zabil. Ježíš, to tuhle jsme jeli v autě a to, tak jsme se tak bavili, jak to prostě je s tíma. Jak to prostě, že třeba ten, že ten, který je na... Co je? Orgasmus. Aha. Diamonds. A ty jsem našel já. Ne. Tak, čekej, kolik Tak, jich tady máme? myslím, že tady to bude nádherné završení tohoto dílu. Takže už bychom skončili. Oh, bacha, pojď mi láva. Co to udělal Kubíku? No, choď tam, já se tam dostavím. To by bylo asi dobré. Nemá tady někde bratry a sestry? Můžeš se podívat. Tak jo, tak Já mám to teda začít truba. jo, OK, Rubini to. Oh, ale to je krásné. Takové štěstí hnedka do začátku 8 diamantů. To znamená, že nám to dá jak na Enchanting Table, tak na krumpáč a možná ještě na nějaké oblečení. Jo, tak tím bych se nebyl jistý, počkej. Dva na enchant table, potom ještě tři na to. Tak, jo, takže nám to vyjde každý ještě nám to vyjde na enchantnutý. No, na enchant, ježišmarja, já nemůžu mluvit. No prostě Enchanting Table, A dva stoleček, ty. no. A. Ne, tak víš co, já mám takový dojem, že zase dva krumpáče zatím nepotřebujeme dia, že jo? Že vám stačí jeden dohromady, myslím. To je jedno. Že by se to dalo využít třeba nějak jinak, ale tak dobrá, necháme to být. Tak a myslím, že bychom to už měli ukončit teda. Jo, já bych taky musel ukončit, protože přece jenom Tak.
Nevím, jestli se tady někdo neobjeví z rodičů. OK. Tak, Takže jo. já bych se s vámi chtěl rozloučit. Pokud se vám líbí naše videa, zanechte like. Pokud ne, zanechte dislike. Nebo koment. Přesně tak. Komentáře jsou úplně nejlepší. Tak, pokud chcete vidět další naše videa, ať už moje nebo Chymíková, zanechte odběr. Tak a děkuji za sledování tohoto videa. Tak, Chimero, chceš ještě něco dodat? Ne, já jenom to, co říkal Kubík. Plně souhlasím s tím, co říkal Kubík. Tak jo, to bude od nás všechno. Mějte se hezky, ahoj. Pa, pa.